Andrej Babiš pokračuje jako předseda ANO. Jiného šéfa od svého vzniku před 12 lety ještě hnutí nemělo. Nejsilnější opoziční uskupení chce znovu do vlády a členové dostali mimo jiné za úkol zapracovat na sociálních sítích. Hnutí ANO bylo, je a bude Babišovo. Na volebním sněmu neměl vyzývatele, i když před 2 lety říkal, že už kandidovat na šéfa nebude. Jenom blbec nemění názory. Mě k tomu přiměly různé věci i soukromého charakteru. Já mám stále plno fanoušků, kteří mi věří. Babišovi patří prakticky i celý areál na Pražském Chodově. V této budově sídlí kanceláře hnutí ANO. Sem se na sněm sjeli delegáti z různých koutů Česka a v protější budově sídlí koncern Agrofert, tedy koncern, který má Babiš ve svěřenském fondu. Mezi členy se ani nenašel nikdo, kdo by Babišovo vedení nahlas zpochybnil. Ti, kteří s ním nesouhlasili, už v hnutí nejsou. Za poslední 2 roky odešel třeba moravskoslezský hejtman Ivo Vondrák i bývalý ostravský primátor Tomáš Macura. Co na to říct? My jsme v rámci hnutí ANO udělali známými plno lidí. Plno lidí díky nám i zbohatlo, i v Evropě. Za ANO už nebude do europarlamentu kandidovat ani místopředsedkyně Dita Charanzová. Poslední 3 volby nevyšly hnutí ANO podle jejich představ. Ty evropské teď prý budou zlomové. Pětikoalice bude těžký soupeř. Naše výhra není vůbec jistá. Zejména ty parlamentní volby, to je nejdůležitější, aby bez nás nešlo sestavit žádnou vládu. Vedení hnutí teď vypadá takhle. Prvním místopředsedou je Karel Havlíček, místopředsedy Alena Schillerová, Radek Vondráček, Richard Brabec a nově poslanec Robert Králíček. Jaroslav Faltýnek se v jeho prospěch nominace vzdal. Překvapení se nekonalo, přihlasování se vtipkovalo. Kdo je pro, aby Aleš Juchelka zhubnul o 15 kilo do konce tohoto roku? Ne, pan předseda říká jenom. No jasně, já musím hubnout, já jsem taky trošičku podceněn na těch 120 kilo. O pauze se někteří vrhli na raut, kde si dali vepřovou panenku nebo hovězí s houbami. Jiní zamířili na bar. Já totiž nejenom, že nespím, ale já i nejím. Ale viděla jsem vás, že jste si dal pivo. No ano, já mám takový jaksi doporučení, že když mám hlad, tak si dám jedno a když mám ještě větší, tak si dám druhý. Další využili pauzu k natáčení videí na sociální sítě. Sítě, máte velké rezervy. A tak si předsedova slova vzali k srdci. Ať žije hnutí ANO. Zbyněk Zikmund a Sabina Dračková, CNN Prima News. A Andrej Babiš je s námi v hlavních zprávách. Dobrý večer, pane předsedo, a především gratulace k vašemu znovuzvolení. V hnutí jste teď oficiálně potvrzená jednička. Platí, že budete i jedničkou na kandidátce do voleb? Ptám se proto, že jste za kandidáty na premiéra označil i Karla Havlíčka a Alenu Schillerovou. Volič je zmaten. Chcete být premiérem nebo ne? Dobrý večer, děkuji za gratulaci. Ano, byl jsem zvolen předsedou, tudíž jsem lídrem a povedu hnutí do evropských, krajských a sněmovních voleb. Ano, a chci být premiérem. Pane Babiši, proti vašemu zvolení byl, jestli teď dobře počítám, jeden z delegátů. 9 se zdrželo. Pravda, ti, kteří nesouhlasili, jak jsme slyšeli v reportáži z hnutí, odešli. A já bych měl jednu zvídavou otázku. Dovolí si vás vůbec někdo v hnutí kritizovat? A když jsme u té zvídavosti, napadá mě ještě, a jak to vypadá? No samozřejmě, kritizujeme hlavně PR tým, takže mají různé připomínky, to se jim líbí, nelíbí. Někteří mě kritizují, jak vystupuji na sítích, na TikToku, co mě baví, protože mladí mají rádi TikTok. No takže určitě jsem objektem časté kritiky. Já jsem myslel spíš kritiku zevnitř hnutí, jestli vás kritizují členové hnutí, ano, PR týmy a tak dál, to je možná jasné, ale uvnitř z hnutí kritika. No nevím, přímo mě nekritizovali, nevím, proč by mě měli kritizovat. Já stále pracuju na plné obrátky pro hnutí a dělám pro to maximum. My jsme si rozdělili role, Havlíček je stínový premiér nebo premiér lepší vlády, paní Schillerová je sněmovně, no a já rád chodím mezi lidi, takže nic mě nenapadá, proč by mě měli kritizovat. Pane předsedo, i to je odpověď. Děkuji za vaše slova pro hlavní zprávy a přeji dobrý večer. Hezký večer, nashledanou.